Tak ahoj, vítáme vás u našeho Let's Play Dark Soulu. Zdraví vás i Vosusa, je tady Markus taky vedle. Ahoj, tady Markus, zdravím vás. Je to teda 24. díl, minule jsme malinko nakoukli dolů do... Byla to taková ochutnávka New Londo Ruins a s krásnou smrtí Lacinou nakonec. Na žebříčku. Přesně. Ale samozřejmě to se všechno tam dá ještě prozkoumat. Máme teďka už trošku to modlení, který si můžeme tam šoupnout. Měli jsme jenom dvě, teďka jsme tam nazbírali. Transient kurz. Takže to je jenom, jde o to prostě hlídat, jakmile to vyprchá, tak hned natáhnout novej. A tady je dobrý si přivolat výtah, než půjdete dál. Ano, nepadat dolů. Neskákat tam hned, bez rozmyslu. No. Takže na druhý pokus, no, jdeme na to, ale... Já myslím, že kamarád. Teď už to... No taky nějaký chcípák. Kamarád chcípák. No. Asi opravdu nemusíš tím šetřit, těma pacičkama, protože... To... Jako... To máš pravdu, já bych s nima nešetřil, ale já jsem si chtěl odejít trošku. Já... Posledně, víš? To ti rozumím, no. Bylo to fatální, to se nic neděje. Na tom žebříku se nedalo dělat nic, no, tam nemůžeš. A on ještě jde pomalu po tom žebříku, že prostě to je jako takový dost... Je to takový komplikovaný. Špatný. Dobré, takže jdeme dál. Tady už si to trošku pamatujeme s těma duchama, že? Takže no. Víme. Víme, že je dobrý. Jo, možná by bylo dobrý i nějak ty dušičky, protože jich tam bylo docela dost. Jo, mě se taky humanita tam byla. Takže to určitě bude dobrý to sebrat, no. Jestli se to podaří, no. Můžeš si to posichrovat prstenem, že jo, ale... No. Tamhle, vlastně podívej se, tamhle to je už. Je to tam? Moc si to nemůžeme posichrovat, že tam máme jeden prsten, který nemůžeme sundat, že jo, ten by se zničil. A druhý je... Havels, že jo? Takže to bychom se zase nehli, takže... No, není to, máme to už trošku obsazený, ty prsteny. On má jenom dva prsty, na který to může dát a může všechno Přesně, ty ostatní jsou buď to nějaký neforemný, nebo... Zkroucený, zlámaný, ale jak drží furt tu halbertku, tak už to má trošku jako to křeče v tom a... Jsi tě přitáhla, viď? Úplně. Flaštičku, těch taky nemáme dost, nemusíš šetřit. Jo. Máš recht. Jo. Tady se procedíme pryč. Necháme si je přijít trošku blí. Těm ono jich je teda... Už jsou jedno. Byli na jednu teda, no. Ale teď mě vysal. Teď to, že tak se modli teda, aby si... se stačil... Vyléčit. Oj. Ale jo. Oni se zase vracej, vidí? A lup. Tu máš za uši. Tato páku si zmáčknu? Tu zatáhnu si? Nezmáč, ne? Protože to nejde zmáčknu. Jo. Pokud nevypustíš tu vodu, tak ten mechanismus nejde. Aha. Já jsem si za začátku taky říkal, že by to bylo dobrý. Nebo jsem nechápal vlastně, když jsme to hráli první, že to nechápal, nejde, proč ten mechanismus nejde. Je to z toho důvodu, pokud to tady nevypustíte tu vodu, což si ukážeme dál, tak vlastně nemáte možnost vůbec s tím hejmat. Dobrý, takže tady jdeme tuto. Nic, tyjo. Ta halbertka je prostě na tohle opravdu špatná. Tak kdybyste myslím teda si někdo měl podobné zkušenosti, věděl, co je na tohle co dobrý, sdělte nám to, napište nám to, budeme za to hrozně rádi, protože... No já bych řekl, že to bude nějaký meč, nějaký, nebo nějaká zbraň, která nemá takovej dosah, dejme tomu. Jo, protože nevím z jakého důvodu, ale vzpomínám si, že s tou halbertkou se mi to takhle občas stávalo. Tak.
No, takže hlídat si trošku, kde ty duchové jsou. Jo, ale... Hlídat si taky, aby nám nevyprchal ten prokletí. Já ti to sleduju, ono to chvílema vypadá, že to je pryč. No, to je právě. Ani žádnej zvukovej nějaký znamení. Jo, no jo, vlastně jediný žádný... z čeho to poznám jsou ty čárky, jak jsi no. říkal ty. Což máš třeba pravdu, to je efekt nástup. Toho kouzla. Efekt kouzla se uzavírá. No to právě není ukončete výstup a nástup, to je rovnou pic a už tě ty dveře, rovnou do krku jednou. Víš? Žádný no, varování. Já cítím, že každou chvíli by to mělo jako nějak skončit. A přestat, jo? Takže jsme si počkali. No to je to by možná no, nebylo tak... úplně vadný. Nebo to přebít čerstvým, viď? Ale ono to prostě to nejde. Nejde. To právě nedá se použít jakoby, dokud je to neskončí, tak se to nedá použít. Tam ten duch vyčkává, nevím teda na co. Na tebe se tam chystá. Že jo, viď? No, no. Dobrý, tady trošku nakoukneme. Já bych si nechal ty duchy přijít blíž. Jo, už to po tobě. Čárky pořád jsou. Abys tam, a je tam. A je tam, kamaráde, takže... tak jsme tam znovu. Dobré, není takže to, pokus číslo 2. No, tak oni tě tam takhle vyšťouchnou. Divine Ember, výborně. Takže pokračujem dál. Takže další fail, prostě nepadá, nenechat se tam schodit. Já tuhle oblast teda nemám moc rád, je to tam takový uzoučky. Tam se blbě chodí, no. Nevadí, takže pokračujeme. My si to musíme vytrpět, vy si to zaplať pánbu můžete přetočit. No, já myslím, že to bude i zajímavý, ta cesta tady dolů a vůbec všechno, já bych si to nepřetáčil. No. Víš? Tak si prohlídne to prostředí, grafiku a tak podobně. Takže vůbec, no, pomůže si prohlédnout naší postavu. Teď je tam ten motion blur pěkně vidět. No, no, no. My jsme ho teda neměli za play, zapli jsme ho až dneska. Takže trošku takový, jakoby grafický vylepšení, no. Že to vypadá o něco líp. Stále... Ale není to nějak znát moc extrémně. Moc až teďka na tom výtahu, no. No, ne, je to při takových rychlých přechodech, tak jako... když se otáčí kamerou, tak to je tou vidět. Kamerou snad ne, nebo ty to tam vidíš? Jo, když vyhneš tou halbertkou možná, že to tam jako... Ne, když máš třeba něco hodně blízko, víš, když máš třeba tady blízko nějakou věc a takhle jakoby rychle s tím hejbeš, tak mám pocit, že ten blur tam je vidět, ale nevím. Tak přesně jo. Ti to nepovím. Zakouzli si pacičky. Tak, jdem. Dobrá. Vždycky to vypadá, že už se tam nechává. No ale tohle to teda je osvědčený, no, když to roztočí. To jako dává slušně. Jo, to dává akorát ten damage, který stačí na to, aby se zabil. On udělá krok, že jo, dopředu, když to roztočíš nějak. Taky úplně není. Nebo neudělá? Neudělá. Jo. Sekáš to tam pěkně. To víš. Uděláme to dobře. Jo, dobře. Už se s tím nemažeš, očividně, jak už... No, už trošku. ...potřebuješ s tím. My jsme to mohli. Ale vidíš, tak se to zbrzdil asi o tu zeď. Proto to nebral... celý. No, a flaštičku. Tralala, hotovo, jedeme dál. Na tisíce. Dobré. Tady zase klasicky a ukázečka. No jo. Šup jedině. Tohle je zaručený prostě. Přesně. Jedině takhle. My vlastně můžeme chodit po tom žebříku, že jo? Po jakém? To zkrátit, že jsme se tam skopli, že jo?
Jo, já přesně nevím teda kam to, ale ze spoda vede. Máš pravdu, no, tam je zkratka nějaká. Kterou jsem si otevřel, ale já... Otevřel jsi to tady, tady má, no. Teď nějak, jakmile tam vlezeš do té vody, tak můžeš se tam cournout takhle k té zdi a vyšplháš tady, no. Aha, no, vidíš. Ale dobrý, tak aspoň trochu se nabustujem. Těma to dušema, je pravda. No. Ale oni ty duchové teda moc toho nenechávají, jo. O, 14 tisíc, tak ono, hele. Je to slabota trošku. Už spoda jeden útočí. Ještě tam je. Asi vylez nahoru. Nebo tě zase stáhnou. Nejhorší je ten to zaměřování. Tak to roztoč. Je to tě na něj. Roztoč to. Já se na ně nebudu zaměřovat. Jasně. Nechám je přijít. Roztočit to. Bych udělal tu roztáčecí metodu. No na ně bodni, no, tady hele, co? Bodni. Oni tam za mnou přijdou, proto je to nebezpečný, víš? Oni za mnou přijdou dovnitř. Jo, dobrý, to jsem ani nečekal, že to bude brát. A teď. Chrup. Jo. To vypadalo, že to jako nevezme, ale... Že byli moc nízko, ale nakonec se povedlo. Vidíš, já ti to vůbec nehlídá. Já jsem tady to sliboval. Úplně jsem na to zapomněl. Tak zatím dobrý, no ale každou chvíli očekávám, že jo, ale... No, to očekáváš správně, to. Je to zmizí, ale nechal jsem se tak uníst tím, jak jsi tam mydlil. No ale možná bys tam mohl si tu flašku tam taky přepnout. Spíš než tohle no, modlení. Trošku si tady odpočinem. On by za náma mohl možná vylézt, taky že jo. Bože, to je hloupé. Tak teďka pojedeš, kamaráde, ty já. Tak jo, no, tak mi to půjč. 15 000 duší tam je. Já se tady s tou halbertkou prostě nevymotám. Zase ne, jsem to roztočil a on díky tomu prostě spadne dolů, no. Tak já. Tam je to nebezpečné. Tak, hezky jedeš zatím. No já nejdu teda, ale 15 000 duší si nenechám na triko takhle jako, přece jenom, až budeš unavený, prostě seber si duše, to je tvoje povinnost a pak mi to můžeš klidně dát, můžeš si odfrknout. Co bychom měli, víš do čeho já bych chtěl investovat, až si budem vylepšovat staty, tak asi do toho attunementu. Víš, že máme víc slotů pro kouzla. Jo. Jo, na to bychom neměli zapomenout, protože... Aspoň dvě. Ono už nám to, no přesně, při prvním vylepšení už to budou aspoň dvě a při dalším už bychom měli tři. Ono to rychle ze začátku to by to mělo takhle přibývat, takže je to opravdu klíčová věc. My už tu pyromancii nějakou máme a bylo by fajn, kdybychom to mohli používat nějak líp trošku. Takže... Dobrá. Zkus to teďka tou zkratkou, jo? Stáváně. Jo, vidíš, no jasně, máš rej. Když jsme si tam skopli ten žebřík, ale já popravdě řečeno... Tak tamhle napravo... Tadle, paráda. Už se na tebe sesypou. No, to člověče... Jedině, no. Já to furt říkám, viď? Jak je to efektivní a stejně je tam šťouchám klasickou metodou, ale to proto, že jsem na to prostě zvyklý. Hele, ale ten žebřík je kde teda? Tady někde. Tady se dá taky zahřovat teda do hlubin. No, ne, tady je nesmysl, tady to dá. Hele, já nevím, fakt teďka, tady to je taková zrovna lokace, kterou nemusím moc. Kterou nějak nemám extra v lásce. Jo, tady možná, když jde, to bude.
Tady asi ne, by měla být někudy ten přístup. Nevím. No. Tam pořádný čurbec. Dobré. Takže opět cesta zpátky. Jo, tady jsem zapomněl na ducha, tradičně. A tradičně se snažím zabít šťouchací metodou a tady jsem. No kam ti vede, tak se tam můžeme jednoduše podívat, ale... Tady to člověče, já mám pocit, že ti to tady nějak nepomůže ze začátku, tahle ta zkratka. Víš? No, tak mám pocit, že ne, prostě být, no. Tady to projdeš sem, ono to tady zase tak dlouhý není, ale projdeš sem, duchové už tam ze spoda útočí, jsou rychlí, že? Potvory. Tak duše máme, dáme si lahet. Kouzlo je připravený. Tady si počkáme, než se na nás zase všichni vyřítějí. Ještě musíme dorazit, no. No jak ta halberka se roztočí a majzne do té zdi, tak se ta její účinnost sníží o trochu na ty duchy. Ale flašku by to chtělo. Člověče. A tak pak naposled. Nebo zdrhej. Ne, nepovedlo se. Ježiš, tohle je prokletý. Je to trochu farmení, no, máme 18 tisíc, no. Jsou tam někde dole, no. Dobré, a já si pamatuju, že jsem tady taky chcípal, že to bylo prostě pro mě, když jsem to hrál prvně, tak jsem to tady prostě opravdu nemohl dát. Furt vždycky byl nějaký problém, buď to padalo se, nebo něco. Jsem to dělal taky a... myslím, že jsem jim měl snad na dvakrát na šťouchnutí, takže to bylo taky prostě krutý. A těch startů znova a tohle a prokletí. A to jsem ještě, měl jsem půlku energie, že jsem měl to klasický prokletí. Jo, takhle, že si jsem šel s tím, vy. To se vlastně dá, když se necháte proklít, nebo když vás někdo proklet, tak se dá tady vlastně do té lokace jít a nemusíte ani používat tady tohle kouzlo, co používáme my, to transient kus, ale v podstatě tam můžete ty duchy zabít přímo, ale samozřejmě prokletí má i jiný nevýhody, že máte, já nevím kolik, okolik mín zdraví a je to prostě dost komplikovaný. A snad ani humanitu si, nemůžeš se dát do lidské formy, mám takový pocit. Nebo nemůžeš ani sbírat humanity, nevím přesně. Takhle nějak to je. Tak. Další pokus. Pokračujeme dále. Tady trošku jsme se kousli v této lokaci, ale nedá se nic dělat. Musí se to prostě projít, no. Přesně tak. Tak. Jeden dušín, další. Chtěl by to asi projít co nejrychleji, aby jsme si udrželi to kouzlo. Duchy nesnáším.
tak. Další kouzlo. Jej! A teď jsme přišli o ty duše. A tak to bylo nepříjemné. Fail. Škoda 18, no ale tak... Tak, dobré. Já si to teda zkusím. To budeš hodnej, já budu jedině rád. Teď už je to jedno, že jo, v podstatě... Není, nemáme co ztratit. Třeba... se něco novýho... naučím. Určitě, já myslím, že aspoň ukážeš jiný druhy smrtí. Já už jsem byl trošku, jsem se to opakoval. Teď jsem myslel, že tam hupsneš, kamaráde. Víď, ono je to takový dost to... Dost... ten joystick je dost tuhej na mě. No jo. Ale kamarád. Taky rád. Taky vzal za páku rád. Je tam jak svítí, viď? No jo, chudinka. No jo, co se dá dělat? Neuděláš nic. Dobré, no tak jsem na tebe zvědavý. Samozřejmě pobít tady tyhle. Tady tadlíky. Na ty se asi vybojí. Já vím, já jen tak jenom jako tak trénuješ, vy? Trénink, no. Dobře, takže... Tentokrát hraje i Vosus, už to bylo zapotřebí, já už jsem unavený a vyšťavený člověk. Dej si sváčku, chvídečku. No, to bych mohl. Ty jo! Málem si šel v mých šlepích. Je vidět, že to mám v rukou. No. To ne, budeš mi radit prostě. Ale hoď si teda kouzlíčko. Hoď si to už tady, vej. Už tam na tebe jdou duši. Dušíni. Jo, on asi vůbec nemá cenu ten štít nějak jako držet asi, jo. Možná si jdej obouruč, možná máš pravdu. A spíš to rychle to likvidovat. Protože... Je to... S nima je to jiný boj, no. To je opravdu trošku o něčem jiném. Jako, dá se to úplně parádně projít. Třeba nemusíte tady zbytečně chcípat, jako jsme to dělali my, ale... Já se většinou spadnu, nebo... Ale to je taky nebo něco, taková schoda blbých náhod. Nahod. Máš tady další dušíny. Co když dáš jedno úder? Ne, to není jedno. Tohle ne? Ne, to se nemyslel. Promiň, já se to nějak nestíhám. To nevadí, tak dávej si úder, jaký nevím, myslíš. Co chceš. Ne, co když dáš normální úder v obou ruč? Já nevím přesně. Pícháček? To je tohle? Ježíš, to je hrozný. Já vím, no, co můžeš dělat. To už je skoro jedno, člověče, jestli máš ten štít nebo ne. Já jsem vlítnu, tady to prostě takhle roztočím. On dělá ty otočky dvě, což je docela dobré. Když má obou ruč, že ještě zabíjí jako druhou stranu. Ještě, ne? No, tak zabíjí okolo sebe všechno, no. Sice mě to stálo půlku energie, jo, ale... to mě ale taky, ono. Oni ty duchové útočí totiž z docela velký vzdálenosti. Tady to prostě nezapneš, to se nedá. Rozumím. Dobrý, no, takže... Po schodech dolů, jo, ano. Jo, ano, ano. Tady po schodech, doprava. Nemusíš se tady... Já nemůžu projít teďka. Je, ty se tam kousnul. Já musím dát Albertku takhle. Musíš si ji složit. Když ji dáš z ruky, tak on ji někam nacpe, že tak dlouhá není. Tady se ti objeví. Teďka ti třeba nic neudělal, já opravdu nechápu ty útoky těch duchů, opravdu to jako nechápu. Jak to funguje, protože... Jo, někdy si někdy tě zasáhnou, někdy tě vycucne, někdy tohle. Dobrý. Hele, hlídej mi ty čárky. Jo, no, čo. Ale zatím máš dost, jako, zatím by jenom měl. Tady to většinou končí, že jo? Tady... Ne, to nekončí, ty jdeš poměrně rychle. No, pěkně. To chce prostě postupovat s takovou rozvahou a to.
Dá se to v pohodě udělat. Akorát, že my jsme to neudělali. No neudělali, no, tak samozřejmě. Tady někdo rachotil? Já jsem tam naskákal, že jo. No to ti rachotil ze spoda ten duch, ale ten by nahoru asi ti nevylez. A teďka už nenechávají, vy, to kouzlo. Tak máme jich zatím poměrně dost. Jo, objevil se ti. 445, jo. To bylo víc, než měl zdraví. Pěkně to jedeš, ty jsi to měl, ty to ne, děláš. Ne, žádný. Mně se to líbí, tady já jsem čerstvý, že pěkně si to hlídáš, to je správný, a tady... Já tady poskakoval prostě k tomu. No ale za chvilku mi to vyprší. A no, zrovna tady v týhle stý... Nevyprší. Ještě si jich pár zabí, pak když tak se vrátíš na to místo, kde jsi byl. Tady to bude hodně těžký, tady si dávej pozor, oni se ti sem... No, dobré si je vytáhnout ven, to je dobře, to děláš dobře. Oni za tebou sem přilezou. Pozor, já se tady bojím prostě, jsem strašpitý, jo. Vidíš, krásně, no, tady si je pěkně kopneš. Dobře to děláš. No, ale půlka energy pryč. Já jsem ti máš ještě 7 lahví, buď v klidu. Buď v klidu, teďka druhá nic lávka. Není, jo, tady dole, když budu, nebo tady to můžeš skočit, to můžeš, ale na to kašli, no to musíme projít vnitřkem. Už se něco zvoní zase. Zvoní, jo. Slyšel jsi to? Něco tady po mně jde. Nech si je přijít třeba, možná sem do týdne. Sem. Jo, to je paráda. No. No, joj. Tak ještě. A rychle napít. Ne. Dobrý. Jak to, že ji neberu? Teď si vzal. Dobrý. Jo, pozor, já nebudu mít. Nebudeš, ale ještě máš. Krásně panikaříš u toho, ale... ale děláš to dobře, no. No, tady se... Jo, tady už je to v zásadě celkem v pohodě. Hele, už to nemám. No. Jsi mi to neřekl. Než jsem ti to stačil říct, tak to řekl sám. Ty jsi z toho tak vystresovaný. Tak šup. Paráda. Jednoho máš ještě za zády. Ne. Klidně ho dej do zdi tím točákem. Nebere. Se ti to. Tak běž dál dopředu a zabij tamhle. Zabij. Aj. Dobře. Teďka to restor. Ještě. Jak to? Nebere. Jo, ty to nemáš, ne? Jo, máš. Máš kouzlíčku. No vidíš, jaký je tady straně s těma duchama. Je to hnůj? Je. Je to no a flašky panečku docházej. Ale máme, no jenže ho nemáme nastavený, no. To nemáme léčení nastavení? Ne. Ale to nevadí, to už se v zásadě... Tak tohle bylo nejhorší. Já ještě vypiju 2 flašky, pak ti to dám. Jo, a já skočím dolů. A co ten štít? Nemám si radši vytáhnout štít? No, dobře. Perfektně, takhle jsi to udělal. Teďka už se zaměřují spíš na ty jednotlivý, tady už jich by tolik nemělo být. Možná si vem ten štít, jestli se ti s ním líbuje bojová. Hele, vidí odsaď, oni tě tady jebe. Budou mlátit ze zdi, totiž. Co to tam je za díru? Tam nech. Dobře, ještě jeden. Tak vyleď se. Hele, a taky... Pěkně se to tady vymlátil, kamaráde. A co to tady za díru? Za mě. Tam... Jo, tam můžeš vlastně vlíst. Jo, on to je tady nějak dokola. A teď běž dolů, no. Je to přesně. A tady vylez... To jsem tady obešel. No. Tady nevím, jestli to nebude nějaký... Zkusí tam dál. Doprava. Dá, buď opatrný, ostražitej. Flašek už moc není. Když tak si vem ten štít, jestli ti to pomůže, no. Bacha, máš fireball, myslím to. Jo. Psychicky mi to pomůže. No, právě. Trošku. To je důležitý. Aspoň na tu psychu. Tady bude nějaký... Tak aspoň vezmu toto. No, vidíš.
To možná bude dobrý štít proti těm mrchám. Bacha. Bacha, tam nespadneš. No jo, já vím, no. I přes zeď, takhle jo, pěkně. Tady jsi to vybral. Dobře, takže... Tady jsem to vyžral. Tady nic není, aha, ok, dobrý. Možná nám dojde každou chvíli to okouzlení. Já ti to řeknu, až to dojde. To poznáš. Když nebudeš moc z toho rucha praštit. Good, takže... Tady běž ven, tak. Není tady někdo za rohem? Je, určitě se tady na tebe ještě jich pár vyvalí, takže se na ně trošku připrav. No tak já zdrhnu zase dozadu. Ne, běž nahoru. Tam máš věc. Dušička. Dobře to děláš. No, tady nahoru zase. Si musíme totiž dostat... Tohle je co? Tam zatím nechoď, tam je to... Tam se pak otvírá totiž ten mechanismus. Aha. Tam se pak otvírají ty brány, kterýma vypouštíš tu vodu. Tamhle na konci je věc. A tady tam zřejmě... jsou tady nepřátelé, jo? Nevím. Na konci tam myslím někdo je, ale že to je takový dost... Ne, to je zase... Někdo tam určitě, ale on ti to zadarmo... Hele, vidíš? Jak tam svítí? No vidím, no. Vidíš ho? No, tak to seber. Jsi dobře vystíhovaný z toho. To je... ah, dobře, no. Jedna humanitka. Tak, no vidíš. Tady se dá skočit na tu střechu. Nikdo nekousnul. No, no, dá, tam musíš. Ale on tam je hrozně těžký, ale... Není. Tam vůbec není těžký, tam není nic, tady už žádný nepřátel. No dole je to krutý. Šup. Super. Dokázal jsi to. A je tady nějaký NPCčko, ne? No, to s ním potřebuješ promluvit. Ten nám právě dá klíč. Ale tady tudy se tam nedostaneš. Dobře, dobře. Ještě můžu klidně skočit do. No dokonce existuje takový trik, že toho člověka tady zastřelíš lukem nebo kuší. Tam máme další prsty. A ty ho zastřelíš a rovnou se ti ten klíč, rovnou dostaneš ten klíč a jdeš dál, takže se nemusíš tady vůbec zdržovat. Jo. Což je docela zajímavé. Ale my jsme hodný kluci, že? My jsme hodný, no, samozřejmě. Dobrý, přesně, ale... jsme si to ukázali na tomhle příkladu. Hodný, ale chcípáme kvůli tomu, no. Hele, já vůbec nevím, ne, kde... tady nechoď, běž pryč, kudy, kudy se má jít, teda? Ne, tudy ne. Tak kudy? Tam je nějaký žebřík, já teď přesně nevím, já tady taky bych bloudil. Ale neskákal bych tam, to nevím, jestli není dobrý řešit. Není tady někde ten žebřík, Hargot, k němu? Tak vidíš, já už tady chodím. Já myslím, že se tam na mě všichni sesypou, teda. Ne, nahoře tam ti nic nehrozí, tam je úplný klid. Nahoře jo, ale musím dolů a pak po žebříku nahoru, ne? Hele, už to máš vyprchaný. Vidíš, jak jsem ti to řekl včas? A jo. Pozor, jo. Tam bych já neskákal, tam se na tebe všichni sesypou. Tam zhebneš. Běž odsaď dolů. Ta cesta... Jo, ty tady nemůžeš ani dolů. Už řvou. Mě se na tebe těšíš. Hele, tak já tam jumpnu prostě, no. Tak já co jinýho asi. No, vidíš. Je, vidíš, už ti jdou to naprosto. Bacha, ty to nemáš, nemáš to. Nemáš to, ne! Já jsem... No, tak to bude ještě. Kdo to tam hází, to kouzlení, ne? A dej si lahvičku pěkně. Ještě bych si poslední. Poodstoupil. Myslíš až takhle? Ne, takhle ne, to bylo moc málo. Tak prosím. Pěkné. No takže bohužel, no... Tak... Dobrý, takže v dnešním díle jsme si ukázali, že to není tak jednoduché tady v této lokaci, tady no v New London Ruins. Budeme se modlit, aby jsme v dalším dílu už to konečně dofoukli, no. Určitě. Takže loučí se s váma Ivosus. Takže modlíme se. A i Markus, to modlíme ahoj se. Ahoj zatím. Ahoj. No tak to víš, my už jsme... Drapné. Už to není tak jako taková sranda, no. Už to je jako takový ty tady obecný může... věci, jsme byli za Kingy, ale teďka už jako takovýhle ty dílčí věci, to už... Já vím. To, no.